teď jsem si vzpomněl lidi, že jsem vlastně v mý malinkatý dílnice vymyslel vlastně to, že by měly být na rybnících fotovoltaické elektrárny, které by měly mít věcný břemeno toho, že by měly prostě tu energii primárně spotřebovávat na průzdušňování rybníka, nebo rybník, no, toho rybníka, na kterém jsou, že jo, a následně přebytky pak pouštět třeba do sítě. Jo, takže měla zasednout nějaká odborná komise, měla navrhnout, jak velká elektrárna, na jak velký rybník. Investoři se měli poprat, že jo, o rybníky v tomhle směru, a tak nějak asi není co k tomu dodat, že jo.